Vítáme vás v našem podcastu Úspěšní ve světě salonu a chtěli bychom vám představit našeho prvního hosta Báru Schlessingerovou. Ahoj. Která vlastně je nechtařka, nechtařka, školitelka a zakladatelka značky Bajarka. Ahoj, Báro. Ahoj, holky. Jak jsi došla? Jo, já jsem strašně ráda, že jste mě pozvali. Myslím si, že to bude super a že otázky, které jste se na mě připravili, budou fakt jako pecka a že se tady u toho i zasmějí. Snažili jsme se, tak doufám, že budou v pohodě a že to nebude nic těžkého. Baru, chceme se zeptat vlastně úplně základní, jak říká Claudia, basic otázka. Jak to všechno začalo? Jak ses prostě pustila do toho, že si řekneš, protože ty si vlastně nevystudovala ani kosmetiku, ani kadeřnici, dejme tomu, ve službách si nefungovala, tak jak prostě to všechno začalo? Hele, prosím tě, je to úplně jednoduchý příběh. Já jsem vlastně po škole chtěla dělat vizážistku. Jo, mám vystudovanou teda bankovnictví, pojišťovnictví, což už víte, v Plzni. A tenhle směr úplně jako nebyl nic pro mě. Já jsem to studovala jenom z toho důvodu, že jsem si říkala, no tak nějakou střední školu musím mít, jo. No a jelikož mě to vůbec jako nezajímalo, spíš jsem furt tíhla k té kosmetice a k tomu líčení, tak jsem si říkala, že až dodělám prostě střední školu, tak si půjdu udělat někam rekvalifikační kurz. Jenomže u nás v Plzni to je s těma rekvalifikačníma kurzama dost složitý a já jsem si říkala, hele, nechám tomu ještě volný průběh, půjdu dělat třeba do tety, do drogerky, abych se v té drogerii aspoň mohla hrabat. Baru, a zeptám se tě, to si chtěla jakoby ty, nebo třeba tě chtěli jakoby i rodiče tam nějak zasahovali do školy, nebo hele, nikdo mi do školy někam, nebo... Ne, nikdo mi do školy jako nemluvil. Já jsem vlastně v prváku ještě, když to zavedu úplně do začátku, tak já jsem chodila, prosím vás, na poštovní školu. Na střední poštovní školu. Úplně strašná škola, jako nebudu jmenovat, jak se přesně jmenuje, prostě v Plzni je to poštovka, Plzeňáci všichni ví, o čem mluvím. Nicméně v pololetí jsem tam odsud odešla, protože jsem říkala, hele, tak tohle ne, jako, já prostě nebudu sedět někde za přepážkou, vůbec, prostě ne. No a právě jsem jako to teda konzultovala s našima a naši, hele, tak jdi na tu živnostenskou, protože tam vlastně jako bylo to bankovnictví, pojišťovnictví a já jsem si říkala, hele, tak jako peníze, banka, že jo, dobrý, tak možná se budu motat kolem peněz. No, jenomže pak jsem jako ve druháku zjistila, že aha, uč to, tamhle nějaký marketing, dobře, to by mě ještě šlo, no, ekonomie a prostě takové ty věci. A říkám, no, tak dobře, takže mi nevyšlo to, co jsem jako si původně myslela, že to bude, ale říkal jsem si, tak když už jsem tady prostě ve druháku, tak to dodělám, že jo, přece ne jako to v pohodě. Takže jsem odešla potom z té školy a říkala jsem si, hele, tak co teď? Můj tati má autodopravu a já jsem si jako říkala, tak když už mám nějaké zkušenosti, tak půjdu k němu. Ale to zase. Celý prázdniny jsem pro ně jezdila dodávkou, což je taky jako docela zajímavý, že jako holka jsem jezdila prostě dodávkou, abych si vydělala kačky. A pak jsem si říkala, hele ne, prostě já půjdu do nějaký jako drogerky, ať už by to byla Teta nebo DMko, protože tam je ta drogerka, že? A tam chodí ty novinky. A já bych je viděla jako první. A já bych si s něma mohla mazlit, že jo, na tajňáka. Aha. Takže jsem se nechala zaměstnat v Tetě. No a pak přišel velký zlom a to je můj manžel. Který pozdravujeme dozadu. Ano, zdravíme manžela, ten je tady s náma. Může taky jako něco podpora. No a vlastně my jsme se znali už jako ze školky, protože shodou okolností jsme pomalu ze stejné vesnice a poznali jsme se jakoby znova. Jo, nebylo to, že bychom se nějak jako vydali, poznali jsme se znova, no a já otěhotněla. Tak. Jo, tak já jsem čekala toho, že řekneš, že jako on dělal nějak nechty nebo něco a že vlastně jako tak to vzniklo. Ne, můj manžel je strojář, není to nechtař. Takže jsem otěhotněla, tím pádem jsem šla automaticky na rizikové těhotenství, s tím, že jsem potom samozřejmě musela porodila jsem syna a narodilo se mi hrozně hodný miminko. Jakože fakt reálně, já vím, že to říká každá mamina, že mají prostě třeba hodný děti. No každá, podle mě ne. Ne, dobře. Jako, já si myslím, že to je výjimečné a je super, jestli máš hodný dítě. Jo, teď už moc ne, ale bylo ano, jako miminko. Ano. Bylo strašně hodný, strašně zlatý a já jsem se vlastně jako začala nudit. Já jsem se fakt reálně na té mateřské nudila. Já vím, že teď to zní jako hrozně klišé, jako že se někdo nudí na mateřské nebo rodičáku, ale já se fakt nudila. A říkala jsem si, hele, tak teď je ta možnost. Teď je ta možnost prostě jít na ten rekvalifikační kurz někam. Ale víš, co maminky na mateřský mi přijde, že vždycky jako jsou kreativní a něco akční a zakladají si e-shopy, zakladají všechno možný. No, takže já jsem se tak nudila, že jsem vzala telefon, zavolala jsem svý mamině a říkám jí, hele, tyjo, já asi si půjdu dělat tu vizážistku.
Jakože fakt reálně půjdu si udělat tu vizážistku. A mamina, jo, jdi na úřad, protože jsi na mateřské, oni ti to uhradí. Říkám, tak paráda, to jsem vůbec nevěděla, že říkám, tak super. No, takže jsem začala hledat teda znova ty rekvalifikační centra v Plzni, našla jsem, a nebudu úplně jako tady mu dělat propagaci, a koukla jsem, že vizážistka prostě začíná až za půl roku. A já jsem si říkala, a co těch půl roku jako budu dělat? To prostě ne, já tady nebudu čekat půl roku. No a tam se jako objevil, že jo, kurz manikérka, nechtová designérka. Takže takhle vlastně přecházíme na naši druhou Přesně otázku. tak. Jak Bára vlastně přišla k nechtům. Jo, takže takhle. Ale tím, že jsem se jako zajímala o to estetično té ženy, že se mi líbilo, když jsou ženský jako upravený, tak ty nechty k tomu byly vlastně fakt jako krůček. Jo, že vlastně možná, že i kdybych si tu vizážistku udělala, tak ty nechty furt k té vizáži, ty ženský přece jenom patří. A furt jsem si říkala, že je dost pravděpodobný, že bych si to jako furt rozšiřovala. Tak jsem si říkala, no hele, tak nebudu prostě půl roku čekat, udělám si teďka za 2 měsíce rekvalifikaci na nechty a uvidím a půjdu potom, když tak na tu vizážistku, protože to tak hezky jako navazovalo. No, jenomže... Nešla jsi? No, nešla jsem samozřejmě. Protože mě ten nechtařský svět jako doslova pohltil. Nepohltil mě teda rekvalifikační kurz, co se jako přiznám, že tam jsem se toho úplně jako moc nenaučila, spíš Takže to bylo... otázka, co myslíš, co teda ti dalo, nebo kde ses nejvíc vlastně naučila? Když přece jenom ty rekvalifikační kurzy většinou bývají... Takový okleštěný dost. No, tak kde ses potom jakoby naučila, jo, protože děláš fakt krásný nechty. Děkuju. Vlastně byla jsi i ambasádorkou, nebo jakoby Ano, ugly, tak ano. jenom kde ses naučila tak krásné nechty, když teda víme, že ty kurzy jsou takový osekaný. Hele, z rekvalifikace jsem, jak říkám, vylezla, dalo by se říct, úplně se základníma znalostma. Jo, tam jsem se nenaučila nic jako přeborného. A vlastně s tím málem, co jsem tam odsaď dostala, jsem šla domů ke stolu a trénovala. A trénovala. A vlastně už v té době, to byl rok 2018, a už v té době člověk na Instagramu viděl ty nechty těch holek tady prostě z České republiky, který ty nechty mají fakt jako vymakaný, dokonalý, hezký, čistý. A já jsem furt směřovala. Říkám si, já chci být jako oni. Takže co, takže jsi učila vlastně Učila z jsem videí, se, z obrázků? ani tak z videí ne, já těm videům jako moc nepřikládám, samozřejmě chápu, že něco z toho člověk může pochytit, může se tam spoustu naučit, jsou že online kurzy, ale u mě to bylo pokus omyl. Já jsem si prostě našla svých pár holek, svých kamarádek a byly to takový mý jako králíčci na testování. Chudáci, pardon, omlouvám se vám teďka všem. Držej jim nechty teda. Teď už jo. A samozřejmě to bylo jako bídný ze začátku, ale největší zlom, který přišel, bylo vlastně, když jsem otěhotněla se svým druhým dítětem. Tak jsem zjistila, že Nikol Kovalský, určitě ji znáte, ona působí pro Ruskonu, že jede vlastně k nám do Plzeňského kraje školit. A dala to všude vědět. A říkám, no tak to je jasný. To je prostě jasný, jako jedu. Takže jsem se sebrala, měla jsem to hodinu cesty od baráku, že jo, a myslím si, že tam nastal ten zlom jako v té mý práci takovej, že jsem si řekla, jo, jako ono vlastně mi chybělo fakt jenom takhle. Stačilo mě takhle poposunout, strčit do mě a říct, jo, takhle to udělej. A tam se právě stal ten zlom, kdy jsem udělala prostě po tom školení třeba 3 nechty a viděla jsem diametrální rozdíl. A říkala jsem si, tyjo, je jedno školení jako. Takže školení je velmi důležité. Je to strašně důležitý a člověk v tomhle oboru by se měl prostě zaškolovat a školit a vzdělávat prostě co nejvíc. A nejlépe od takových profesionálů, nebo prostě přesně ať to tak, stojí za přesně to, tak. že ty holky opravdu vědějí, o čem je. Ano. Takže tam to nastalo takovýhle zlom. A pomáhal nám někdo tou cestou? No, tak první, kdo pomohl, byla mamina. To jsem říkala už na začátku, že tam mě nakopla do toho jodi. A pak to byl hlavně manžel, protože ten měl potom na starosti naše dítě, že jo, samozřejmě po dobu, co já jsem jako studovala v uvozovkách a trénovala, tak vlastně manžel byl ten, co mě jako říkal, jo, tak v pohodě, jdi si trénovat, jdi si udělat ty nechty. Takže od toho to tak jako hezky vyplynulo. No, to bude sek. Tak Klaudy seká momentálně. No, a stretli ste sa, alebo stretla si sa už niekedy s nejakým hejterom? No, tak tohle je takový téma, který zná asi úplně každý, kdo vystupuje na sociálních sítích nějak víc, a to, že můžu říct za sebe, že jsem na těch sociálních sítích relativně dost a dost jsem tam vidět. A vlastně, když začala korona,
což je kapitola sama o sobě, tak z ničeho nic se vyplavilo na svět jako hrozně holek, který si začali dělat nechty doma sami. A mysleli si, že spolkli encyklopedii, jo, co si budem. A každá nechtařka, teď řeknu přímo příklad, který se fakt jako stal mně. Všichni víme, nechtařky, že když děláme bílou barvu, že to je fakt jako náročný, se nedotknout kůžičky a aby to bylo celý takový jako fakt čistionký. No a já si prostě zakládám na tom Instagramu na tom, že jako nedělám retuše. Teďka je hrozně moderní retušovat kůžičky na nechtech a podobné věci. Já tohle nedělám, já maximálně upravuju světlo fotky. No a prostě na tom jednom nechtu, na té ruce, tam bylo tak jako trošku, neřeknu, že zatečeno, ale jako nebylo to tam úplně hladký. A ona se do mě jako jedna nejmenovaná slečna, která teda taky shodou okolností dost vystupovala na sociálních sítích. A nechtařka. Ne. Právě že ne. Tak přesně takový ten domácí patlal, který si žral tu encyklopedii nechtařek. A pustila se tam do mě, že jsou ty nechty úplně strašný, že jako jak si za tohle můžu brát peníze, jak můžu mít vůbec jako klientelu. A já jsem si říkala, hej, tak v jakém světě jsem teďka? Protože do té doby to fakt jelo úplně krásně, přirozeně. Ty lidi se tam jako nabalovali na ten Instagram. Vlastně jenom ti, co je to zajímalo, co opravdu chtěli na to koukat. No jenom, že pak, když dospějete do nějakého objemu jako svých sledujících, tak se začnou právě nabalovat i tyhle ty negativní hejtři. A tahle slečna jako nedala pokoj. A fakt to bylo až tak zlý, že využívala... Jako komentovala ti více toho, ona nebo... už to potom jako přestala komentovat, že já jsem ji zablokovala, jenomže ona si udělala... ona si udělala prostě XY falešných účtů. Bohužel. A z těch účtů stahávala moje fotky. A ty fotky hejtila na nějakém jako dalším profilu, který se jmenoval, já si myslím si, že si to budete asi možná i pamatovat, kopírky z Instače. Ty brďo. Jo, takže tam se prostě objevovaly nejenom moje fotky, samozřejmě bylo nás jako víc nechtařek, který jako měla v oku. No a co s tím, nebo jak se proti tady tomu třeba bojuje, nebo obrnit? Já jsem ze začátku jako hodně nadávala, měla jsem pocit, ona je totiž z Berouna, tak jsem si říkala, no tak od Plzně je to kousek. Což jako samozřejmě to byl takový ten... což byl takový ten první impuls, který mě jako napad, dojet si za ní osobně a vysvětlit jí, jak se věci mají, ale pak jsem si říkala, hele, to ti za to nestojí. No nicméně to dopadlo vlastně tak, že už jsem měla shromážděno absolutně veškerý jako dokumenty o tom, že to je vlastně, dalo by se říct, kyberšikana. A už jsem měla vlastně nashromážděný i papíry k tomu, že vlastně mi kradla fotky bez mého svolení a používala je, což vlastně je trestné. Jo? Takže jsem si říkala, hele, máš to prostě všechno černý na bílém. Oni dokonce dokážou už samozřejmě dohledat IP adresu toho, kdo založil ten daný Instagram. A my jsme všichni věděli, že to je teda vodní, ale já jsem to jako furt měla na tom stole a furt jsem si říkala, hele, tak půjdu s tím někam, půjdu za někým, kdo nám pomůže, kdo to prostě jako rozlouskne. No a nakonec prostě to dopadlo tak, že nevím z jakého důvodu se trošku stáhla do ústraní. Myslím si, že jí dalo potom jako spousta nechtařek čout zpětně. Asi jo, ale se do toho pustila více, jak jako teďka funguje, nevím. Já ji nesleduju, nemám ji ve sledování, nechci ji sledovat a do mého života prostě tyhle lidi vůbec nepatří. Takže takhle. Taky lidé většinou se navažují do někoho, kdo už něco přesně dokázal. Tak, přesně tak. Ono většinou ty hejtři jsou vlastně jenom lidi, kteří závidí a kteří si chtějí jako plivnout. Vyloženě si chtějí plivnout na něčí jméno a udělat si na tom svoje jméno. Ano, a i zviditelnit se, no. Přesně tak. A evidentně se jí to asi jako moc dobře dařilo, protože to, co jsme viděli potom na tom Instagramu, tak jsem si říkala, tohle je fakt jako moc. A je jako hrozná škoda, že tohle je vlastně v tak krásném oboru a hlavně mezi ženskýma. Jo, já si furt stojím... Ale mezi ženskými je šílený, a přitom je to za mě taky škoda, protože já vždycky říkám, že více o klientky nebo někomu závidět klientky, nás je tolik ženských, jenom třeba tady v Ostravě a ty jsi schopná pojmout určitý počet. Ano. A mi přijde, že každá dělá, jak kdyby chtěla pojmout celou Ostravu prostě, jo? Nebo dejme tomu celé to město. A přitom jako se to dá krásně rozdělit a kdyby jsme se víc podporovali a tak si myslím, že vytváříme hezkou komunitu. Přesně tak, jo, kde si můžeme radit. A vyjadřuješ se třeba na facebookové skupiny, nebo víš, jak jsou nechtoví, vůbec nebo tam tak, nejsem. Jestli se na to sleduješ, nesleduješ. Všichni jsme jako jeden čas bylo takový, jako že jsi v nějakých skupinách a čteš si tam prostě to, jak se tam ty holky jako navzájem v uvozovkách raděj, což samozřejmě všichni víme, že to tam takhle jako úplně nefunguje.
Ale... Je taká reklama, že někdo se tam něco spýta a už tam dávají svoje. A přesně tak, já tohodle nejsem úplně zastánce. Já jako rozumím tomu konceptu, rozumím tomu, proč to ty lidi dělají, proč tam jako chodí na tyhle fóra a bavit se, ale zase na druhou stranu nechápu, že ve valné většině, když to někdo otevře, tak tam jako nic moc jako se vlastně jako nedozví. Že to je spíš taková jako slepičí drbárna, bych řekla. A já v těchto skupinách fakt jako záměrně nejsem. Mě to nezajímá, mě to akorát jako s prominutím zasírá karmu. A prostě nechci tam jako, nechci si prostě otevřít Facebook a číst tam o tom, jo, tahle značka je prostě úplně na prd, tu nepoužívejte, kupte si tuhle, jo, tam jedou i takovýhle věci. A proč je tu taftu v tom týmu a proč je tamhle taftu v tom týmu. Pak jsou tam ty rozbroje mezi těma holkama, no, jako tu ta holka z našeho města je úplně na prd, k tý nechoď. Prostě jo, že mě tohle přijde fakt jako podrazárna, místo toho, aby se ty holky tam opravdu teda inspirovaly, když už by to měla být nějaká ta komunita, tak to tam spíš funguje tímhle stylem a to jako já zrovna nevyhledávám, popravdě. Dobře. Děkuji za odpověď. Dobře, děkuji. A vám se podarilo vlastně vytvořit si vlastnou značku by Arko. Ano. A čo tě tak inspirovalo k tomu? No, jak už tady bylo nakousnutý, já se teda k tomu vrátím, že jsem byla ambasadorkou jedné značky, tak měla jsem možnost se podívat do toho nitra, jak to tam vlastně všechno vzniká, jak to funguje. A jelikož jsem člověk, který nedokáže zůstat stát na jednom místě, prostě já dosáhnu cíle a potřebuju jako ten cíl ještě víc zbourat a navázat na to další cíl. A teď jsem si říkala, když jsem byla v té Anglii, tak vlastně ten můj cíl tam jako vypršel. Už jsem cítila, že nemám jako co předat. Že už prostě jsem jakoby zbytečná. Že už jako nemám kam dál tam růst v té firmě. Takže jsem vlastně tu spolupráci teda tímto ukončila a začala jsem si říkat, nebo můj manžel říká, hele, když si tolik úsilí prostě dokázala věnovat jako jiné značce, tak proč to úsilí neinvestuješ sama do sebe? Proč si prostě nezaložíš něco svýho? Takže takhle vznikl jakoby i ten nápad, dejme tomu od manžela, že tě tak jako popostrčil, dejme tomu. Protože co si budem, já jsem opravdu pro tu danou značku dělala hodně, sám by vám to tady mohl vyprávět. Hodně času jsem nad tím strávila, až jsem, dalo by se říct, trošku zapomínala, jako že mám i jako druhý věci na starosti, že jsem vlastně řešila jenom tu jednu část svého života a tu druhou část jsem opomíjela. Nicméně vlastně potom přišel zlom, že jsme odjeli na dovolenou, kde člověk vypne. A tam právě mi začal Martin jako i s mýma rodičema říkat, hele, jako to není dobrý. Jako už to fakt jako hraničí. Hele, pojď, zkus si udělat radši, investuj ten čas do sebe. Investuj svý znalosti, investuj to, že jsi se něco naučila, protože co si budem, ta spolupráce mi hodně dala. A hodně mi toho naučila a já jsem za to vděčná, za tu příležitost, asi tak jako za každou příležitost, která se mi do života naskytne. A je to stopněm? Oni tě nějak oslovili? Alebo jako ano, jo, já jsem byla od nich oslovená vlastně v roce 2021, kdy chtěli se mnou jakoby navázat právě to ambasadorství. A vlastně já jsem z toho, dalo by se říct, teda utekla a začalo už na té dovolený dost velký plánování. Baro, a ještě se zeptám, co to třeba obnáší, to ambasadorství, jakoby, že musíš pracovat jenom s tou značkou, musíš splňovat třeba pro holky, co si to neumí představit, nebo třeba by chtěli být ambasadorkami nějakých značek, tak můžeš jenom trošku přiblížit, co třeba obnáší ta práce, té ambasadorky? Tak já to vemu úplně jako jenom obecně, okolo. nebo prostě dejme tomu samozřejmě u některých značek jste tam vyloženě jakoby na takovou, dalo by se říct, smlouvu. Jo? V té smlouvě máte jasně rozepsáno, co můžete, co nemůžete. U někoho to je, že nemůžete používat jinou značku. U někoho to zase je, že to je takový benevolentní, že jako OK, používej si jako jakoukoliv značku, ale nás propaguj. Nám, jako když uděláš nechty s našima produktama, tak to prostě hoď na sociální sítě, dej tam logo a prostě zveřejni to. Takže vlastně ten úkol většinou těch ambasadorek je vyloženě jako propagovat. Jo, že vyloženě jako dostat ty produkty od té firmy a udělat s nimi ty nechty a prostě furt to jakoby... Takže dostáváš jakoby třeba materiál, musíš s ním jakoby fotit? Jo, no dostáváš, ono jak u koho zase, já nevím, jak to funguje jinde, nebudu úplně zmiňovat, jak to funguje v Anglii, protože to je jejich interní záležitost, do toho já se jako nechci rejpat, ale samozřejmě pracujete s tou danou značkou. Obecně, prostě pracuješ s tou danou značkou a vlastně musíš ji propagovat. Ano. A třeba máte i nějak, funguje tam třeba nějaké školení nebo něco takového, nebo oni už se vlastně většinou vybírají holky, co jsou fakt šikovný, líbí si jim ty nechty a řeknou si, jo, tak tady tahle je
jako dobrá, chtěli bychom, aby s náma dělala? Hele, za tu dobu, co já jsem tam byla, tak jsem se dostala do pozice, kdy jsem měla možnost i ty holky jako vybírat. A koukat se vlastně s majitelema na ty holky. A vlastně oni si sami vyberou. Oni sami vyberou, osloví a buď to ta holka přijme, nebo to nepřijme. A ty třeba nad tím u svý značky potom jakoby přemýšlíš, že bys šla tady tou cestou? Já tím, že jsem si to jako zažila, vím, jak to jako v těch firmách funguje, tak samozřejmě i mám v hlavě, jak bych to chtěla já. A určitě bych nechtěla být ten typ značky, který by vyloženě té holce jako dal nějaký striktní podmínky. Já si myslím, že prostě tohle řemeslo by měl být takový jako vzdušný. Proč někoho tlačit do něčeho, když já sama vím, že prostě když vás do něčeho někdo furt tlačí, abyste to dělali, tak je to vlastně pro vás jako hrozně nepříjemný po chvíli. Vy si řeknete ze začátku, jo, super, jo, jedu, pecky, bomby. Ale po chvíli už si říkáte, tyjo, zase musím prostě něco zveřejnit, dlouho jsem nic nezveřejnila, jo. A začne vás to jako, přestane vás to naplňovat. A já si myslím právě, že když bych to já teda měla převést jako sama na sebe, tak bych si oslovila nějakou holku, hele, pojď, můžu ti nabídnout nějakou jako spolupráci, výměnou třeba bartru a dáme ti logo a když ti něco vytvoříš, tak prostě tu fotku tam umístí. Nebudu jí říkat kdy, jako to má dělat, jak to má dělat, udělej to tak, aby to bylo autentický za tebe. Je to tvoje odvedená práce a ty jenom, když teda použiješ naše produkty, tak nás zveřejni ve svém soukromí si děj, co chceš. Jo, pak ji můžeme pozvat na nějakou veču, jo, nebo drink, tady, ale to už slyšíte potenciální zájemkyně, kdybyste chtěli, tak víte podmínky od Báry. Jo, takže u nás těch podmínek moc nebude. Ano, hlásit u Báry na Instagramu, na účtu. Jo, přesně. Jako fakt, já nechci ty lidi jako nějak drtit, nebo respektive ty holky, mně to přijde, dalo by se říct, taky už zastaralý. Tohle už se prostě jako v dnešním světě podle mě jako moc nedělá. No, že když si vezmeme ty spolupráce, to by se zdivila. Fakt. My máme dost zkušeností, ale to je na někdy jindy, ale spíš bychom řekli, že právě se dodržují ty striktní pravidla a není jako úplně, nesetkáváme se moc s tím, že by to bylo jako volné. Tak já jdu asi proti proudu teda v tom případě. V pořádku. Inovativní. Ne, jako víš co, já nechci. Sama si vem, kdyby si byla na té pozici a někdo tě neustále jako do něčeho tlačí. Jenže víš co, já si myslím, že na tohle to musíš být, jako že většinou ty holky jsou tak, že to žerou, že vlastně, jako jo, no. Víš, jako je to baví a jsou rádi vlastně. A teď já ti řeknu ještě jako tak z mýho světa, protože z toho mám nějakou jako svoji zkušenost. Hele, mě třeba hrozně vadilo to, že třeba plácnu, jedna firma vyhodila novinky a já si říkám, já jsem se roztejkala, říkám, chci. Jo, a chtěla bys to zkusit a já prostě chci. A teď jako si říkáš, tak to jako no to je nějak jako objednám prostě, nebo jako co udělám? Hele, a teď se zeptám, co by se stalo, kdyby si to objednala a jako nikomu to neřekla? Nic by se nestalo. Víš, a jako že udělala... nic by se nestalo, ale žralo by tě svědomí. Jo. Jakože nic by se asi nestalo, nikdo by tě jako za hlavu nevzal, ale asi by tě dožralo svědomí. Protože ty by si vytvořila nechty a pak by se stejně nemohla zveřejnit, protože je to jiná značka a nedej bože by to někdo mohl poznat, že jo? Když teda ten produkt ta daná značka nemá, chápeš? Jo, když to bude lesk, tak to asi nikdo nepozná, když to bude stavit, tak to taky nikdo nepozná, ale když to bude fakt něco specifického, tak je to průser, že jo? To je pravda, to máš pravdu. Takže já, když bych to jako měla převést na sebe, tak jako jo, jediný pravidlo, který by to holka měla, by bylo to, že prostě, když fakt jako nás použiješ, tak nás poznáš. Jakože, a asi bych nedělala úplně jakoby nějaký tým, nějaký vedení týmu nebo něco, to bych asi úplně jako nechtěla. Spíš se budu zaměřovat na ty bartry. Proč ne? Mně to přijde takový jako něco za něco. Hele, a k tomu vlastně, jak jsem poslouchala tvůj živák, tak si tam uváděla, že by si třeba chtěla dělat i pro ty holky workshop nebo něco takového, tak už si třeba nad tím přemýšlela, nebo je ještě brzo, že chceš s tím počkat a teď vlastně se věnuješ hlavně té propagaci těch výrobků? Hele, my jsme to říkali už od začátku, že workshopy jako takový jsou strašně důležitý, stejně tak jako veletrhy. Jsou strašně důležitý a já jsem vlastně, protože popravdě se přiznám, že ty produkty, které mi nabízíme, tady prostě ještě nejsou. Fakt jako reálně nejsou. A ty konzistence a prostě tohle všechno si nevošáš přes net. A v čem teda jsou jiný ty tvoje produkty? Tak za první my máme kompletně ucelenou řadu HEMA-free produktů. Je to teda z Evropské unie, není to žádná jako Čína, není to prostě nějaký jako materiál bohy odkud. Takže máš výrobce v Evropské unii. Ano, je to výrobce z Evropské unie, s kterým jsme teda navázali tu spolupráci, nebo spolupráci, dalo by se tomu tak říct.
A vlastně, když jsem to dostala poprvé do rukou, tak si říkám, tyjo, co to je? Prostě úplně jakože šok. Říkám, to jsem v životě v ruce neměla. A teď jsem si říkala, to já jsem snad ani neumím. Jo, že prostě ta konzistence a celkově ten koncept těch jejich věcí je tak jiný, že fakt já jsem na to koukala úplně s otevřenou pusou. Fakt přísahám Bohu. Vlastně Bára nám tady přinesla i na ukázku láhvičku, jestli nám k tomu něco řekneš. To jsou vlastně přímo barvičky. Tohle jsou barvy a pak je tady vlastně jedna báze a jeden top jsem přitáhla, aby to holky potom mohly, nedej bože, na sebe vyzkoušet, aby věděli, o čem tady mluvím. No a vlastně tím, že mám super kamarádku Kate Nechty, určitě ji znáte, tak to je vlastně moje Insta kámoška a už dlouhodobě, tak ty jsem to poslala. A říkám, ty hele Káťo, já prostě potřebuji pomoc, já prostě, hele, koukni se na to, zkus to a řekni mi svůj verdikt, protože já jsem potřebovala nějakou druhou osobu ještě k sobě. Nechci říct někoho, kdo to bude testovat, ale někoho, kdo mi jako řekne, hele, jako jo, ne, takový jenom aspoň jako něco. Názor. Protože jako kolem sebe nemám jako nikoho, kdo by mi to jakoby odsouhlasil. Takže jsem mi to poslala a ona mi píše jako, co to je? To je úplně jiný. Říkám, no právě proto ti to posílám, protože kdyby to bylo něco stejného, co už jsem v ruce měla, tak to prostě vím, že je to v poho. Ale... Takže myslíš, že jako bavíme se teď o té konzistenci, že vám to více vyhovuje, že se třeba neroztéká, že se s ním, že je třeba hustější, musíš se s ním trošku víc naučit pracovat nebo zvyknout si, ale určitě. Že je prostě lepší jakoby na tu, vlastně v konečném výsledku je lepší na tu práci. Jo, na tu práci. Já jsem totiž, když jsem to dostala do ruky, tak jsem byla překvapená, jak strašně rychle to s tím jde. Jakože fakt, jakože my vlastně se zaměřujeme zatím na gel-lakový systém. A já jsem fakt jako byla schopná prostě ty nechty udělat jako 2 hodiny. Což jako u gel-laku si řeknu, hele, hodina a půl, hodina 3/4 normálka. Ale já jsem to tady prostě zvládla za hoďku. S jednou vrstvou barvy, s jedním topem a s jednou bází. Říkám si, to není možný. A další tak když jsem to testovala, a že jsem to testovala jako pekelně dlouho, protože jsem si fakt chtěla stát za tím, že to bylo fakt jako dobrý, tak jsem zjistila, že třeba pod naše produkty vůbec nejsou potřeba jako primery, ultrabondy, žádný prostě kyseliny, tekutiny, nepoužíváš, jo? Nic takového. Já to i všude, když se mi někdo zeptá, jestli pod to má něco dávat, říkám ne. Protože tady opravdu jak jsem to zkoušela, tak jsem právě zkoušela ultrabond, primery, všechny ty tekutiny. A ono opravdu stačí ten nehet jenom odmastit. Jenom odmastit, prostě slabá kluzná vrstva, hned na ní modelace, vytvrdit, barva, to nazdar. A odchází. Jo. Takže aj super vlastně pro nechtařky, protože ušetří trochu ten čas, co se týče těch klientek a tak. Jo. Samozřejmě ještě taky, co je další důležitý říct, že třeba máme to bez výpodku, to je další věc, která dost ulehčí jako práci. Protože určitě se nemusí stírat, nemusí se vylešťovat do vysokého. Přesně tak a to můžeme taky říct z naší zkušenosti, že se velice často prodávají nebo holky používají bez výpodkáče. Jasně. Tak ono je to takový jako i logický. Ono v dnešní době dřív byl problém, že třeba ty bez výpodky dělali to, že žloutly. Že se nemohli dát prostě na bílej podklad, na světlou barvu. Prostě dělali bordel. A tenhle třeba náš konkrétně top, tak nemění tu barvu, nežloutne na sluníčku, je prostě stálej a ještě co je bez hemy. A je to s ním rychlý. A jestli dobře tomu rozumíme, my jsme si četli vlastně, když jsme teda zjišťovali, připravovali se, tak vlastně hema to znamená, že oni jsou Klaudy hypoalergeny. Říkám to dobře. Ono, my to jako e-shop vlastně jakoby neuvádíme, že to je hypoalergenní, ono se většinou říká, že to je vhodné pro citlivé klientky. Nebo tak citlivé. Protože ono to hypoalergenní jako dost zavádí a je to takový jako hodně odborný, takže se spíš používá. Je pravda, že dost věcí ti řeknou, že jsou hypoalergenní a někdo i tak na to nemusí sedět a prostě něco mu to způsobí, takže je pravda říct jako hypoalergenní. Je takový jako dost blbý. No. Takže my vlastně uvádíme to, že to je vhodné i pro citlivější klientelu. A tím pádem jsme vlastně tou značkou dokázali pokrýt absolutně všechny. Může to použít holka, která alergii nemá, může to použít holka, která alergii má a mají ucelenou řadu. Nemusí přemýšlet, že tak oni mají jako bázi bez hemy a jako barvu bez hemy a teďka ten lesk jako budu mít od někud jinut třeba s hemou. Takže už to potom ztrácí smysl, takže to byl jako důvod, proč jsme to jako celý udělali takhle a budeme se zaměřovat vyloženě na věci, které jsou takhle jako jednoduchý, čistý, rychlý, efektivní. Tak. A teď jsem chtěla se teda zeptat, jakoby kam směřuješ s firmou, nebo jaké máš s ní plány, nebo jakoby nějaká tvoje představa, nebo další kroky, třeba nové barvy, rozšířit řadu, nebo... Hele, teďka do budoucna je to určitě zatím jako rozšiřovat barvy.
Ono se to řekne jako jednoduše vytvořit si značku. Ano, vy máte 10 000 červených, takže my si umíme představit, že to úplně není jednoduché. Jo, takže samozřejmě my se teďka jako budeme vyloženě zajímat zatím o to, co máme. To znamená rozšiřovat tu barevnou škálu, kdy fakt chceme mít spoustu barviček, aby si každý vybral to svý. Jsme přece na trhu jenom chvíli, nejsme tady jak dlouho, jsme úplní začátečníci v tomhle, co si budem. Ale do budoucna bych byla hrozně ráda, kdybych našla výrobce, který by nám dokázal vyrobit třeba i ty polygely bez hemy. Protože v dnešním světě, jako co si budem, i u gellaku ty holky použijou polygel na zpevnění špiček, což u nás jako zatím nebylo potřeba, jsme zjistili, nebo já zjistili to i holky, které to začaly používat. Chtěli by, jako samozřejmě chceš ten sortiment nějakým stylem rozšiřovat. Teď jde o to, jak moc pofrčí tohle, aby jsme věděli, do čeho se pouštět. Jako. Já to teďka prostě po 2 měsících prodeje nemůžu úplně jako říct na plnou tlamu, že jo, chceme se vrhnout do nějakých velkých věcí. Ale určitě jednou z věcí, kterou chcem, tak budou pilníky. Ty už máme tak nějak jako v hlavě představu. Budou detailní štětce, protože ty jsou ke gelaku celkem jako důležitý. Detailní štětečky na dorovnání. A takový ty jako zatím pomocné věci k tomu, aby jsme zjistili, jestli se vlastně chceme potom ubírat i těma jinýma materiálama. Nebo ne. Baru, a prosím, hodila by si třeba i pro holky nějaký tip, právě jak jsi teď říkala o těch štětečkách, nebo tak, s čím se ti třeba dobře pracuje, nebo na co si alebo nějaký hack, který používáš? Hele, super je, že já nevím, jestli znáte obracecí metodu ruky. Materiálem, nevíte. Dobře, v pořádku. Natře se makrož, otočí se ruka, ono se to hezky vyrovná. Protože ty věci jsou samonivelační, nebo respektive samovyrovnávací. Já nebudu říkat, já jsem zrovna ten typ, co si to dělá doma jako sama. Takže já tady radši... Tak můžeš potom zkoušet. A vidíš, třeba aspoň se tady něco přiučím, takže jsem ráda. Takže buď funguje skvěle obracecí metoda, to znamená, že v momentě, kdy ty si chceš jakoby dorovnat ten materiál na tom nechtu, tak tu ruku otočíš a necháš ten materiál stát tak, aby ti udělal vlastně ten hezký oblouček, aby tam byl ten hezký odles. Tak to mě ani nenapadlo, takže super. To je jedna věc, to vždycky, když školím, tak to holkám jako ukazuju. A pak je další věc, u toho gelaku je strašně důležitý si pohrát právě s detailním štětcem. Je to z toho důvodu, že vlastně ty se v uvozovkách, nechci říct, že úplně nedostaneš ke kůži. Ten detailní štětec ti právě pomůže na to, abys to dotáhla úplně k té kůžičce, abys to měla jako pod kůžičku. To je u nás nechtařek jako velmi známý a velmi to milujeme, když je barva pod kůží. A proto vlastně se používají úplně mikrotenký štětečky. Vlastně dalo by se říct, že jsou to vlastně 3 chlupy, že taky opelíchaný prostě hubeňou. A s tím se krásně právě dotahují ty materiály k tím nechtovým balům. Takže ty si to hezky rozetřeš a potom vlastně vemu ten štěteček a kolem jakoby toho všechno. Si to dorovnám, abych to... Jo, anebo se s tím můžeš, jakoby nemusíš dělat tu obracecí metodu, já ji teda dělám furt. A i přesto, že udělám tu obracecí metodu... A jak dlouho? No chvilku to vidíš potom. Jak to vidím, jo? Jak... Ono ti to právě hned potom jako hezky odjede od těch valů, tím pádem ti to nezateče. No a potom to jakoby nějak tak přerovnáš, nebo? Tak koukneš, řekneš pecka a zandáš okay. Hotovo. Ale tohle všechno se rozebírá potom jako samozřejmě na školení, jo? To je prostě na další povídání. Ale ty detailní štětce jsou právě vhodný na to, že když ti to nedej bože tohle nespraví, a otočíš tu ruku, tak si to tím štětcem jako kdyby trošičku srovnáš. Že ty hrbolky naženeš si ten materiál tam, kam potřebuješ. Jo, že to je vlastně jakoby na úpravu, tak aby to dělalo to, co ty chceš. Aby tam dala tu barvu, kam potřebuješ. Tak děkujem, protože za mě úplně super tipy. Já vím, že některé holky si teď budou klepat na čelo, ale říkám, je to pro ty, co třeba začínají, a nebo to dělají doma. Jo, přesně tak. Ne, tyhle informace jsou jako takový, dalo by se říct, základ, takže i pro ty, co to dělají doma, je to vlastně dobrý tip. Takže jak si pomoct. Tak aká byla Bára předtím a jaká je Bára teraz? Pořád šílená. To vidíme. Ne. Já jsem předtím byla člověk, který sehnal za nějakýma svýma snama. Jo, fakt jsem jako, to by mohl zase potvrdit můj manžel, že jsem furt vymýšlela nějaký voloviny a furt jsem jako přemýšlela, jak ještě víc se jako nakopnout, jak být ještě víc vidět, protože miluji jako pozornost, co si budem. Prostě je to taková moje jakoby druhá záliba. To spoustu lidí o mě neví, že jsem byla na letní herecké škole, takže já k tomu mám fakt jako blízko. A chodila jsem do divadla jako hrát a vlastně jsem celý život vystupovala před lidma jako tanečnice.
tancovala jsem, takže pro mě jako výstup před lidma bylo vždycky to, co jsem chtěla dělat. Vždycky ať už by to bylo předávání nějakých informací nebo někoho něco učit, anebo prostě vystupovat sama za sebe, tak vždycky jsem ty lidi chtěla nějakým stylem, jakoby, já nevím, jak to řekla, aby mě bylo vidět a slyšet. Zaujat? Jo. No a vždycky jsem se hnala za tím, jako v jakém oboru tohle vlastně jako teda dělat. Tak potom nastala ta nechtařina, že jo? A v té nechtařině jsem se zase hnala za tím, jak se jako hrabat k tomu, abych ty lidi mohla v tomhle vzdělávat. Takže já jsem takový, to zní úplně hrozně to slovo, já ho nemůžu ani říct, protože nevím, jestli je nic prostý prostě, ale jsem takový honič jako svýho nějakého cíle, jo. Takže tak a myslím si, že teď už tolik ne, protože se zase honím za tím, aby ta naše firma klapala tak, jak já si představuju, ale furt jsem to prostě, já samozřejmě jsou dny, kdy jsem na zabití, to máme asi všichni, jsou dny, kdy jsem v nervovém zhroucení a říkám si, končím, prostě vypínám e-shop a končím, kašlu na to. Ale pak jsou dny právě, kdy se zase jako vrátím do toho svého dětského já a řeknu si, ale tak, to prostě, dobrý, a jedu dál, no. Takže já jsem takový honič za svým nějakým jako cílem a snem a takovým uspokojení svých potřeb, no. A vždycky jsem byla šílená. To jako přiznávám se, nebudu lhát bez mučení, ale jsem vždycky šílená. To je super, ale vlastně díky tomu, jaká jsi, tak jsi tam, kde jsi. Přesně tak. Ono, jak říkala moje mamina, ty už to máš od narození. Ty jsi vždycky byla prostě člověk, já jsem vyzkoušela nespočet sportu. Fakt jakože strašně sportu, než jsem přišla na to, co budu dělat. Jo? Vyzkoušela jsem prostě, ať už jsou to lyže, snowboard, závodění na tom, tenis, prostě na co si vzpomeneš, to jsem dělala. No a vlastně pak jsem si právě na té střední jsem si říkala, tak je to v háji prostě. Jak je to v háji, prostě mě táhne na 20 a co budu dělat jako. Teď už jako se nemůžu tvářit jak malý dítě. Přitom, jako kdyby mě člověk znal osobně, tak se mnou je fakt jako velká prdel, když se někam jde. A furt v sobě to dítě asi nějakým stylem mám. A právě to, že v sobě mám to vnitřní dítě, který furt jako není nabažený, tak ho furt krmím. Furt ho krmím nějakýma jako bombama a furt se tak nějak jako formuju, no. Nevím, kdy dospěju. Netuším, neptejte se mě na to. tak to prostě je. Není to na škodu? Není. Já to říkám furt. Já říkám, že právě ještě u lidí, kteří, nedej bože, chtějí podnikat, tak jsou tyhle věci a vlastně takový to vaše vnitřní dítě trošku potřeba. Samozřejmě je potřeba si dát nějaký cíle a dodržovat nějaký pravidla v tom, to jako jo, musíte prostě být zodpovědný nejenom sami za sebe, ale za svou firmu, nedej bože značku. No, ale zároveň si myslím, že právě to, že jsem taková nestálá, mě posouvá tam, kde jsem. Jo, že se jdu furt za svým. Takový dravec. To jsi zakončila a řekla vlastně hezky. Jo, tak, to je dobře. Takže tak, no. A vlastně asi naše poslední otázka, chtěla by si něco ty říct, nebo inspirovat holky, nebo nějak to shrnout? Kdybych to měla jako shrnout a dát z toho někomu nějakou zpětnou vazbu z toho, co jsem já projela. Holky, důležitý je se z toho fakt neposrat. To je jako asi úplně nejvíc identický, co jako můžu k tomu říct, protože co si budem, strašně nástrah vás čeká, není to jednoduchý a opravdu člověk musí makat a jít si fakt jako za tím, co chce, protože v momentě, kdy se zadrhnete na prvním problému, tak to prostě vůbec nemělo smysl a je škoda to zahazovat hned po prvním problému. My s Martinem jsme toho jako jasným důkazem, nám se ze začátku prostě prdelilo úplně všechno, co mohlo a já jsem u každého toho problému říkám, dobrý, vyřešíme tenhle problém, on žádný nepřijde. Hele, za 2 dny. Aha, nervový zhroucení, druhý den, dobrý, vyřešíme. Za 2 dny. Aha, další problém, výborně, tak a takhle, jo, prostě ty problémy budou a jsou to taky ty porodní bolesti každého podnikání a je už jedno, jestli chceš podnikat jenom jako manikérka, jako řasařka, jako kdokoliv, kdo chce podnikat, tak prostě ty porodní bolesti tam jsou a budou. A neznamená to, že když budete 10 let v oboru, že ty porodní bolesti pořád nejsou, oni jsou furt. Akorát budou jiný. Akorát jsou jiný. Na tom začátku je to papírování na úřadech, papírování na hygieně, všechny tyhle ty věci. To je strašně důležitý, je to prostě oprus, nikdo to nechce dělat, on nám to ten stát moc neulehčuje, co si budem prostě, ale... A vidíš, teď by Klaudy dala střih
A my jsme se mohli ještě zeptat, jestli by si nám třeba něco málo řekla, nebo třeba s tou hygienou, co potřebuje třeba nechtařka pro schválení, třeba když začíná, nebo něco. Pamatuješ si to ještě, jako, co si třeba potřebovala, jo, asi si to nebo tak? Co třeba po vás chce hygiena, nebo... No ano, protože to je asi jako taková živnost, jak víme, ale co chce třeba hygiena? No, tak se na to zeptaj. Je tam něco speciálního potřeba, musíte mít třeba sterilizátory, nebo jak kontrolují vám laky, nebo jak třeba funguje tady tohle stop. Nebo to tam je benevolentnější, že prostě... Hele, hygiena je vždycky prostě poser, fakt. Oni chtějí, že jo, provozní řád, oni chtějí, abyste měli všechno prostě sterilní, ať už musíte mít na to buď jako sterilní nádoby, kam to hážete, po nějaký daný čas. Ale tohle všechno si myslím, že holky dohledají. Dohledají. A dívej, a třeba... Pohodě. Je pravda třeba, že na každou klientku máš, nebo je pravda, určitě pravda, ano, že vždycky takhle, někdo si dělá, že tak si nechá ten pilník, dá si to do obálky a nechává, nebo prostě vyhazuješ po každém, nebo dezinfikuješ, nebo jak to funguje? Hele, z začátku to bylo tak, že já jsem ty pilníky skladovala těm holkám a dezinfikovala jsem je. Prostě jsem je prostříkala a nechala jsem je vyschnout a zhendala do obálky. Jenomže teďka vyšlo najevo, že ono to není úplně dobrý. Že jako do toho pilníku se fakt jako zanášejí bakterie a i přesto, že to postříkáš, tak to prostě nepochcípá. Tak tam jsou. A jako, co si budem, ty ke mně přijdeš jeden den, budeš tam mít nějakou bakterii, i přesto, že to všechno budu čistit a já nevím, co všechno může tam zůstat. A vlastně pak přijdeš, nebudeš jí tam mít a já ti tam zase zanesu a může se stát jakýkoliv problém. Není to úplně dobrý, ohledně těch pilníků já radím prostě pořídit si výměnný systém. Mít základnu pilníkovou, na to si lepit prostě jednorázovky. Jo, což je kovový jádro a papírky měnit a tím pádem vyřešíš ten problém. A rovnou po klience sloupnout, mít těch základen víc, že samozřejmě, protože tu základnu potom hodíte do sterilizátoru a vemete si novou, že jo. To samý s nůžkama, mít víc nůžek, prostě mít je vysterilizovaný a používat, dalo by se říct, jako já to už teďka jako moc nedělám, že mám tolik klientek, takže už ani nevím, jak jsem to vlastně jako dělala, ale měla jsem vždycky jako na den připravený 3 nůžky. 3 nůžky a ono ve většině případů se ti stačí, že to točíš, že to prostě sterilizuješ a točíš. Vyměňuješ nástavce nebo jenom čistíš? Nebo... Já jsem vždycky měla jako víc nástavců, že jsem si objednala prostě 5 kousků stejného nástavce, jak už na kužičky, tak prostě na sundání materiálu a blablabla na podbrusy. S tím, že teďka, že už jsem jako nechtařka, tak teď to dělám tak, že to prostě mám 2 hodiny do dezinfekce, nechám ho vyplavat, pak do sterilizátoru a nazdar. Takže to jsou takový, já už to teďka jako, jak říkám, jako moc nejedu. Takže. A já potom ještě do budoucna plánuješ si otvořit i nějaký obchod kamenný? To je hodně velká budoucnost, jako hodně daleká budoucnost. Samozřejmě by to bylo fajn, samozřejmě by to bylo super, hrozně by mě to jako naplňovalo, že jo, samozřejmě. Ale myslím si, že ten moment, který my teďka chceme pokořit, je dostat se na veletrh. To je pro nás jako strašně důležitý. Já jsem, jak Klaudinka vlastně řekla, mě hned napadl veletrh, jestli třeba by si... No s našima 10 produktama, nevím, co my jsme... Neříkám teď na jaře, ale... Naše mamina se smála, já jí říkám, hele, napsala jsem si prostě plán, co v tom roce 24, to dělám dost často, co v tom roce 24 jako chci dosáhnout. A to, jet na veletrh. A mamina na mě tak kouká, začala se smát a říká, lásko, to je tak hezký, ale ty máš 10 produktů. To je na to si dát jako židličku před vrata a já... Ale jako je to tak, no. Co my bychom byli rádi, kdyby jsme jezdili s 10 produkty. No. Jako za mě super, když máš 10 produktů, ale víš o nich 100%, stojíš si za nimi 100%. To jo, ale... Tak, ale jo, chápu. Chápeš, jo. A naše máme na baru, to je na stoličku před vratama a já... Asi jo, to bude, když jsem jako malá prodávala mušle prostě. A jo, víš, že to bylo prostě takový, jako samozřejmě, že by se na to líbilo. Takže veletrh. Určitě, to je ta nejbližší věc, kterou chceme jako určitě jako absolvovat. A veletrhy za nás jsou super. Já vím. Kontakt s klientkama. Já vím. Teď my jsme tam vlastně jsme se viděli. S danou značkou jsem tam byla, že jo, celý ty roky. Ale vím, že jsme se tam vlastně já jsem přiběhla, jsem říkala, jsem do toho kam podívat, co dělám. Jo, veletrh je velice za nás super a příjemná věc a i se seznámíš s různými lidmi a jak říkám, s klienty, představíš tu značku, je to fakt, myslím si, hodně dobrý krok k tomu, aby
aby se ti to splnilo a aby já si pamatuju, že jsem vám tam přišla nějaká paní a chtěla brusku. A já jsem jí o tom, že jí mám, že jo. Reklama. A ona, jo, že se jí líbí ta bruska. A teď já tam tak stojím a koukám. A Bara hned začala. A já říkám, jo, to je skvělá, to si kupte. A teď se začala. Jo, ona vám to tady kolegyně poví a teď mamina, no tak já jdu a říkám, čau, tak jsem tam hodila trošku recenzi na brusku a teda já ji mám jako doteď a opravdu jako jsem s ním nesmírně spokojená. Tím, že už asi jako ani nedělám v tak jako velkým počtu, tak jako to je super. To je prostě takový mazlíček. Ona vypadá jako telefon, to mi řekla moje jedna klientka, říká, ty máš pevnou a já, no brusku, ale no, ale jako je fakt super. Takže jako pokud uvažujete o nějaké jako brusce kvalitní, za rozumný peníze, tak vám tady určitě někam dají odkaz, že jo. Velkokocalony. Jo, velkokocalony u nás nakoupíte. A i doporučíme brusku od Bary. Jo, přesně. No, takže tak. A co ještě od vás? Mám tu odsávačku, to je taky fajn. Ty brďo, ale ty odsávačky. To jede, veď? Já potřebuji takové říct, ale HEPA filtry, fakt normálně, fakt jako bychom řekli, že se dost prodávají, no, že jsou oblíbený. Jo. A ani nevím vlastně, jak ty si to sdílela, hele, tak jako holky to objednávaly. Hele, víš co, protože já jsem, když jsem odcházela z toho salonu, kde jsem byla, tak tam jsem měla zabudovanou odsávačku a já říkám, hele, já prostě nebudu kupovat zabudovanou odsávačku, když už pomalu končím, jako už nemám tolik těch klientek, že bych musela mít tak drahou odsávačku. I když furt mě to vrtalo v hlavě, ale nakonec jsem říkala, hele, já prostě musím najít něco prostě přenosného, něco, co si budu jako moc tahat, nedej bože, sebou. No a právě na mě jako za ty super peníze vylítlo tohle. Super. A říkám, hele, to je pěkný, tyjo, jako bílo-zlatý, to se mi tam hodí, říkám, beru. No a teď to přišlo, já jsem si říkala, tak uvidíme prostě. Jo, jako nemůžu posoudit, že jo. Prosím, tady bychom ještě řekli, že jsme vůbec nevěděli, že Bára si ji objednala, že Bára cokoliv. Ne, to nebyla spolupráce toto. To bylo nesponzorované. Ale já jsem si ji prostě objednala sama na sebe, jako na svý triko. Přišla mi a já jsem jí zapla. Říkám, jakože mě spadla jako tlama. A říkám si, to není možný. Takový malá, taková prostě... Momo je 23. Jo, to už třeba ani nevím. A jo. A já jsem to pustila a říkám, jo, já mám jako nový nechtěm, jestli to nechci sundovat a zkoušet to, ne. Tak jsem vzala typ, že jo, už tam s typem. Říkám, no tak to musím sdílet, jako tak to je masakr. Tak jsem to hned prostě jako nasdílela, označila jsem vás. A najednou mi začaly jako chodit zprávy, jo, fakt je tak dobrá. A říkám, jakože fakt je tak dobrá. No a právě jsem doma měla kousek netkanky. A to bylo právě to, jak jsme se potom spojili. A já jsem prostě, protože jsem byla trošičku uchyl na tu velkou odsávačku, co jsem měla, tak jsem ji jako nechtěla zaprasit. Takže jsem si nechala od manžela z práce přinést netkanou textíly a kryla jsem si filtr. Tak říkám, hele, tak jako pokud je takhle silná, tak to musí prostě nacusnout i přes tu netkanku. Teď to tam hodím. A prostě jako pohoda, jazz, prach nikde. Říkám, to je dobrý. No a pak vlastně jsme se tak nějak jako čukli. No. Tak super, tak to nám dělá asi největší radost potom takový recenze, protože těch upřímně spokojených, těch máme vela, hodně, ale nedávají to najevo, nebo prostě to většinou. Když jsou nespokojení, tak vtedy se stěžují. No tak to je normálka, že jo. Proč by plétvali jako svý plíce, když... Ale těch naštěstí máme jenom pár, takže toho není tolik, ale les, kdy to převládá, než když potom si hodně ceníme toho, když právě to, co si udělala, tak jsme za to rádi, protože říkám, když je někdo spokojený, tak bohužel málo kdy dá. No já jsem asi byla navyklá z toho svého jako předchozího fungování, že prostě to, co se ti líbí, tak okamžitě jako sdílej, že jo. No, takže, protože já jsem si vlastně tu odsávačku objednávala a už jsem dávno jako nebyla pod nikým, já už jsem byla, že jo, sama ze sebe a to právě bylo to tvoření té značky a já jsem říkala, hele, teďka jako prostě nebudu tady zařizovat nějaký salon, prostě ne. No a jsem říkala, no tak jako prostě je to dobrý, jako hele, tak jako musíme se podporovat, že jo, od toho jsme tady, jako je to prostě jeden svět. A já si jako říkám, já jsem takový ten divný podnikatel, který má svoji značku, ale v momentě, kdy prostě tam vidím na nějakém e-shopu věc, která se mi líbí a je to, nedej bože, materiál, nechci ho prostě objednat, že? A jako vůbec mi nedělá problém, aby tam bylo moje jméno. Jako vůbec, já si říkám, hele, jako když se mi to líbí, tak si to objednám, jsem prostě pro ně klient a je to za mě je to pro ně podpora. Jo, takový a nejlepší, když jsi ještě s tím spokojená. Jo, přesně tak. Tak proč to třeba
ne že neříct, ale taky s tím nemám problém. Mám ráda taky, třeba já prodlužuju řasy, takže... A i odporučit někomu. Ano, nemám s tím problém. Hele, třeba teďka byla u mě holka na školení, já bych neměla říkat teda kdo, protože teďka jako marodí a práci to je jedno. A vlastně ona se mi ptala, jako co se má objednat, jakože jako do začátku. A říkám, tak to jasně tady, potřeba tady, prostě to ti stačí. Říkám, úplně prostě ideální na start, jako úplně ideální. Pokud teda opravdu nechceš mít jako honosný salon za x tisíc, tak jako chápu, někdo takový je a chce to, ale já si myslím, že do těch začátků tyhle věci jsou úplně, vlastně ani ne do začátku, teď já vlastně jako nezačínám, že jo, ale prostě fungují na denní bázi s tím a úplně v pořádku. No, ale jak říkám, potřebuju filtry. Si Báru potom zvedeme dozadu vedle. Potřebuju nutně filtry. A já si říkám, já ho objednám už a pak na to zapomenu. Pak teďka do toho přišel ten podcast, říkám, no tak já už jsem povedal, já jsem na to zeptala, jestli si ho tam nemůžu rovnou koupit na místě, abych na to nečekala. No, i když vy jste jako docela rychlý studání. Jo, snažíme se. I když i tak pro někoho jsme pomalí, ale snažíme se, no nejsme Alza. No, Alza Box jako, a podobně. No, divný, že nebudete vozit balíky v noci. No tak my, keď toho došleme, tak to už nevíme ovplyvnit, čo sa stane. No jasně, ale tak to já vidím teďka, jo, to prostě, to, co se nám jako občas stane s balíkama střichem. Tak jo, v pořádku, kde vlastně funguje vyloženě dobře. No. Nebudeme rozebírat, nebudeme radši. Ne, funguje fakt výborně. Tak, to bych to ukončila. Tak jo, Baru, tak my ti asi s Klaudinkou chceme moc poděkovat. Já chci poděkovat vám. Myslím si za super rozhovor. Jak říkám, já jsem strašně ráda, že to bylo takový přirozený na takový pohodu. kamarádský. Ano, a v tomhle duchu bychom to chtěli pokračovat. No a já jsem vám chtěla poděkovat, že jste se mě takhle vybrali jako prvního zkušebního králíka. A strašně mi to potěšilo. Fakt jako nebudu kecat, fakt mi to potěšilo. A říkala jsem si, tyjo, super, tak jo, aspoň se zase jako uvidíme a nevidíme se jenom na veletrhu, že jo. To je takový, a se trošku víc za nás tohle je cíl, prostě setkávat se takhle s holkama, i s klukama. Jo, takže a chtěla jsem jenom říct, že ten, kdo sem bude jako chtít jít, tak se nebojte, holky jsou v pohodě a nekousnou vás. Takže. A ty otázky byly taky celkem v pohodě. Jo? Je pravda, že dost jsme jich ještě vymysleli, vyškrtali taky a vymysleli během rozhovoru. Ale zvládli jsme to. Ne, bylo to fajn a já jsem strašně vděčná, že jsem tady mohla být. Super, tak moc děkujeme. My taky. Tak jo, tak se mějte krásně. No. Vy tež, tak zdravíme. Mějte se. Ahoj.